Čauky, já jsem Kárky a tam vás u 13. dílu z Minecraftu Pocket Editionu. A jako vyskutečně, co se tady změnilo? Změnilo se to tak opravdu hodně. E, tak první takováhle malinká věcička, e, co tady udála, tak jsem tady takhle dal ty liány. Nevím, příjem je takové jako, je rozpadlejší a docela hezky se mi to jako líbí. Fakt se mi to hodně líbí. A vlastně, až na tom skle to bude růst, tak to bude úplně super. A já si tady ještě teďka schovám rychle věci, ne, neudělám střích, ale tak, a my se přesuneme do nedru, protože tam vám jako něco z takového hezky ukázat. A no tady už si na toto to vidíte, že jsem našel vlastně ten biom s těma, s tím ledem jsem našel vlastně, tak tady to vidíte. A dále jsem velice, velice, velice. Ale opravdu velice hodně jsem kopal. A to, co jsem nakopal, je tady. Teď to vidíte, e, tady je 11 nebo 12 z taků toho kvarce. A no, někdy si to vykopeme, ale teďka asi ne, protože se mi prostě nechce. Ale jinak asi tak. No. Takže dneska půjdeme znovu do Nedru. E, nevím, nebo nemusíme jít zase jako do Nedru. Nebo já tak nemám tady nic jako moc připraveno, co bych tak mohl dělat. A já vám to ukážu. To, co jsem dělal celou dobu, kdy jsem si pořídil svůj Nvidia, vlastníka jedna tablet, a je to tamto. Vlastně, jak jsem říkal, tak tady bude Vila. Na tom z tom kopci nám na té hře stát Vila. A už jsem se do ní tak jako trochu pustil a dneska ji možná dokončíme spolu. A vypadá asi nějak takto. Mm -hmm. tak tam vylez, prosím tě. Ano děkuju, děkuju. Jo, vypadá asi vlastně nějak takto. Vlastně bude taková malinká velička, jo. Ale nejhorší je, že na to asi spotřebuju fakt hodně kvarce. Jo, že tady to bude taková, jak, taková věžíčka, naši si jsem to vlastně plánuju to. Vlastně tady k bude normální sloup, sklo, sklo, normální sloup, sklo, normální sloup. Jo, takže takhle nějak to plánuju. Ehm, a prostě budou tam takové různé jako prvky, prostě nějaké stylistické nebo tak, jo nejsem v tom jako tak dobrý, ale myslím, že nějaký ten základ tady mám ať to jako bude mít patra, jo. takže nějak tak toto bude asi vypadat. A tady už jsem začal trošku s podlahou a sklem, ale došlo mi sklo. A tady to hezky vypadá, i tak to hezky vypadá, ta farma. Ale jak říkám, asi za chubu bourat. Až přibudou, jestli přibydou ještě v 0.14 pistny, tak i už definitivně jako zbourám. No, ale tento díl točím v úterý, ale vydávám ho až v pátek, možná si, si říkáte proč. No, tak vy to vlastně i uvidíte, takže je to z důvodu, že jsem si pořídil uh, Nvidia Shield tabletu, už jsem vlastně říkal. Ale já jsem se k němu pořídil i ten kryt od Nvidia, takže jsem na něho dělal unboxing tady k teďka. Já teďka mám na tabletu a je to fakt jako super mít jako originál od té a nejlepší je, že jste prostě jenom lehce zatlačíte a už ho můžete v klidu sundat a hrát bez něj. Což se mi fakt na tom velice líbí a jestli si někdo bude kupovat NVD, ano, spetl jsem se v tom unboxingu z toho samotnou tabletu, ještě ho tam mají, jo, takže nezoufejte, ještě ho mají, má Alza, mě říkali něco jiného, ale to teďka jedno. Takže tady máme nějaké sklo, které si vezmeme nahoru. A... Aha, jo, tady máme obsidian, tak možná, že bychom i mohli do toho nedru, ale ne, dneska budem... Dneska budem dělat vilu, její. Ale moc jako si to nechce, protože tam teďka začíná chcát. No, asi pak to možná, že na konci zrychlím a vykopu tam tu horu nebo udělám střih. A hlína, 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 tady k, takhle. A vezmu si ještě nějaký krumpáč. A třeba tenhle ten. To je v podstatě jedno, jaký si vezmem. hlavně to musíme nějak jakožto dokončit. Ale jako vůbec nevím ještě, jak to bude vypadat ten mostík sem, no, teďka se mi ho nechce moc bourat, takže ho tady ještě chvilku nechám. Ale, já jsem trošičku jako hrál, no, ale jinak já pořád pařím vodko, jo, takže <laughs> já jsem to, de facto to byla první hra, ne, nebyl to Minecraft, už jsem si první hru stala, ale bylo to vodko. A jako strašně mi to chytlo, mě nehorázně moc, teďka jsem vlastně dostal dva premiové dny a ještě dneska mám jeden, takže dneska si budu hrát celý večer, takže super. A já si tady udělám toto, trošku ten zvuk mohl stišit. Jak víte, mám ještě pořád Android 5, protože se mi nějak nechce tady dávat šestku, tak jsem si tam nechal tu pětku, no. Ale... Tak teďka nevím, si to jako... Aha, oh, já to musím mít na žrnu na tom středu, jo super. No a to se sem jako nebude moc chtít dělat, no tak ale. Jestli to chci mít hezké fakt tu vilu. A věřte, že hezká bude, když tak já ji pak za kamerou někdy upravím. Ale bude fakt hezká, bude opravdu, opravdu hezká. Tak. A my zase vyskačeme nahoru. A já tak jak to jako přemýšlím, mohl bych udělat ten, mohl bych eh, to video nějak upravovat, jo. Ale jako na jednu stranu to se mi nechce, ale na druhou stranu, když teďka už tady mám víc paměti, tak to můžu prostě upravovat, to vid ty videa, takže... No, no, nevím, nevím, tak... No, že bych to tady nějak ustřihl a třeba pak na to nějak navázal, to jsem zase tak jako moc nechce, takže ne, nebudu nic dělat, když tak se vyřadím na příštím videu, nebo nevím. Tak, ale nějak mi to jako nechce skákat, tak. A teďka nevím, kolik je zhlédnutí na tom unboxingu, ale nějak 40 za jeden den, takže jako... Asi to lidi fakt hodně jako zajímá ten NVIDIA Shield tablet. Já jsem si ho původně chtěl kupovat až eh, po přijímačkách, ale no, pak dál, ale za ten výprodej a já jsem si ho jako fakt už musel koupit, jo. takže ovladač ještě nevím kdy mi dojde, takže na ovladač pořád ještě jako čekám, ale na ten se asi nejvíce těším, protože vlastně ten jejich ovladač se připojuje pomocí Wi-Fi a dají si tam hrát hry prostě i z PC, tak jo, já jsem na to úplně natěšený. Prostě se těším, až tam prostě budu hrát Sniper Align nebo něco takového. Prostě takové ty počítačové hry, na které jsem nikdy neměl komp. No, ale to je jedno. Ale teďka jdeme prostě dále, takhle. Vím, že teďka je to taková asi nuda, ale m -m, prostě musím natočit nějaký díl a chci to mít co nejdříve dostavené, ať můžu stavět e obrovský hrad, protože nějak mi ty hrady chytly. A to to prostě bude taková de facto relaxační zóna, jo. To je prostě to tady, já to mám úplně promyšlené, já těma portálama se prostě budu různě portovat na různá místa, že třeba tam budu těžit písek, tam budu těžit třeba, nevím, ten led, jak jsem našel, a tak různě, jo, takže Takhle chci prostě ten svět mít jako hezky postavený, ať, ať to prostě má nějaký ten svůj styl a prostě jako nevím, asi to bych tady jinak tak asi dělal, když mám teďka tak výkonej tablet, sakra už jsem na něj čekal, prostě uu, já jsem, mě měl vlastně přijít... Um, v pondělí, nebo taťka mi ho měl přinést v pondělí a říkal, že není, tak jsem byl úplně naštovaný, jako jsem všechno rozmlátil, ale nakonec mi ho dál. <laughs> Takže teda super. No, a nechtěl jsem jí rozmlátit, ale prostě jsem byl naštovaný. Ale takhle, no. Tak tady bude takové okýnko, jako kdyby. tak to vypadá? Jo, už to vypadá drsně, to fakt vypadá, fakt se mi to hodně líbí. Fakt se mi to jako líbí. No, takže teďka jdeme, jdeme dál, jdeme dál. Tady, aha, super. Marhání skla, to je to hlavní, co je jako. Ten vlastně barák bude s měsící bílé, no. Vlastně tady ještě v této verzi není, nejsou nějaké ty okna nebo tak, jako ty zabílené okna, takže Toho budu muset stavět z toho kvarce a no, nenašel jsem mesa což mi docela mrzí, ale zase z toho kvarce to je takové hezké, čisté, bílé, a hlavně na to by potřebu hafo materiálu. Samozřejmě, jak jinak. Ale já bych se ten kvar za nic na nic nevyužil. Tak, neštěstí jsem nespadl. Já bych ten kvar za nic na nic nevyužil, jo. Tak já jsem rád, že z toho za zbavím. A prostě, že to takhle nějak bude, no. Ale jako moc se do toho nedokážu trefovat. Jak? Jak? Takže tak. no, by bylo lepší stavit bez toho křížku, ale já už jsem se na tak nazvyk, já jsem, já jsem de facto stavěl vždycky bez toho křížku, a mě, mě, já jsem to jednou vlastně zkoušel a jako staví se mi s tím docela hodně dobře. No, když žádné stavby ještě vám nemůžu ukázat, ale docela se mi s tím, staví dobře. Tak. A teďka, teď klik, musíme za nebo nezazdít, prostě zakvarcovat, ano, zakvarcovat, to, to, bude vlastně nové moje slovo zakvarcovat, tak. A vlastně tohle vlastně toho bude takové vlastně okno, dá se to tak říct, ze kterého se budu koukat ven a budu se na všechny smát a bude to super. Ne, bude tady takové vlastně okno, takový výčňalek, Jo, a třeba nad tím bude další budova a tak, nebo ne budova, prostě střecha nebo nějak takhle. Tak tady, teď nevím, jestli uděláme jako okno možná že jo? Možná, že ne. Ale, co chci tady udělat? Tady vlastně tady bude začínat schodiště. A to schodiště pojede tady, do takového nadzemního, nebo bude trošku nadzemí. A může to vypadat jako fakt hezky. Takže já to tady, hele, já to tady takhle postavím. Tak. Je to, jo, je to o, je to tři, je to o tři. Tak, super, super, super. u sebe žádný bloky nemám. No, tak to nevadí, to nevadí. Hmm, to nějak překousnu. Ale, tak, jak to vypadá? Vypadá to celkem dobře. Mm -hmm. A nevím, jo, takže ještě takhle o jednu, Jako kdyby, vlastně, že ten že to schodiště bude začínat jako tady, takže takhle to dám, ať to hezky s tím ladí, ať to hezky ladí, tak. A pokud byste ještě chtěli víc takových stavec dílů, tak rozhodně napište, já budu za každý váš komentář nehorázně rád, o ne nehorázně, ale prostě za budu rád, jako jsem rád, když si prostě s lidma můžu napsat třeba mi zase, Um, to nevím, jak mu říkám, říká, to mi vlastně říká, když mu říkám Tondo nebo nějak takhle, like, tak mi prostě napsal, jestli s tím chci zahrát, jo. Ale na 14, na 0, 14 ještě nebyl ten jeho server, jo. A žádné servery jako jsem nějak moc nenašel, takže asi tak, no. A tohle, tak, tak. Jak to vypadá? Docela dobře, docela dobře, jako no bude takové, v tom takový chaos docela v tom domu, ale má to být nějaká prostě relaxační zóna, nebo nějak tak, ať to hezky vypadá, no. Tak. A jako, no, no. A mohlo by to být lepší. Tak, ale tady bych tak ještě mohl udělat takový ten, ten sloupec, takovýhle. tak, tak, tak. Ale já vlastně ještě budu kopat tam tu velkou horu kvarce, jo, takže z toho taky zase budu mít plno stavěcího materiálu pro tento můj, pro tuto moji krásnou violku, která až bude dostavěná, tak bude úplně super. A každý bude říkat, že já umím stavět, ale je v podstatě neumím, protože jsem to kopíroval, vlastně neokopíroval, ale to je jedno. <laughs> ne, neokopíroval jsem to od nikoho, prostě je to nějaký ten... Uh, prostě můj styl stavění. Nebo ne styl, ale prostě jiná věc mi nenapadla, co bych tady jako mohl na tom z toho hoře postavit. Já jsem původně chtěl tady stavět hrad. Ale na ten jsem zjistil, že tady je docela málo místa a já chci postavit úplně ultra, mm, prostě obří hrad jo, Mám v plánu prostě postavit fakt obří rad, ale to už to bude, to nebude nějaký malý, to prostě bude třeba stokrát sto 100 bloků a ještě víc jako třeba jo, nebo stokrát sto 100 bloků bude prostě jenom zahrada, jo, a asi takhle jak to bude jako postavené, to bude fakt úplně, fakt úplně obří projekt, na kterém asi mi zabere nejvíce na ten materiál, takže teďka jako docela si mě čeká ho, ho, hodně kopání, ale ten, ten, projekt začnu až jako prostě, až, až se mi bude, až jsem za prvé bude chtít, tak za, za, druhé budu mít docela volno v té škole a takhle. Takže zatím ještě nic začínat nebudu, já vám jako takhle o tom nějak předměř, předběžně říkám, jo, abyste prostě věděli, že chci postavit nějaký prostě velký hrát, takže... Aha, takže teďka jsem se spadl, protože já jsem tady, tady mám Feather Falling čtyřky boty, které mi padly od skeletona, vlastně na naší skeleton farmě, která je dobrá, akorát čistě z skeletonu padá až moc brnění. Jo, já, jak jsem měl tu farmu na zombíky, tak z nich padlo brnění, prostě imrvé, jo. Prostě pořád, pořád, pořád a pořád. Tak ještě se půjdeme kouknout tady na to takhle hezky skopečka a tak hop, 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 hop. No, no, zatím to ještě nevypadá nic moc, ale uvidíte, jak to hezky bude vypadat. Takže já se teďka kouknu, jak Když... 17 minut, no, jako to ubíhá docela no, hodně, jako to se nezdá, ale to tak, jako ubíhá hodně. Hodně rychle to ubíhá. Tak, vidíte, jak to až, až liány vlastně budou. Na tom skle to může vypadat fakt drsně, to bude vypadat velice drsně. Tak, se hezky vyspíme. A v tom hradu bych vlastně chtěl udělat takovou de facto rozpadlou část, že by tam byly taky takovéhle... Uh, nevím, jak se tomu říká. Prostě ten... Kobblestone obalený tím mechem, nebo... jen co to kapradiny. Jo, že tam prostě bude i ten... Uh, rozkřapaný stone brick, jo, a že tam... Že prostě bude... Kde mi zmyšleli zmyšle zvířata? Oni mi se zežrali nebo co? Tak to nevadí samozřejmě, ale. Z pěti vajíček ani jedno, jo, slepice. Ne. Tak sorry, sorry. Neměla jsi tam chodit, fakt jako ne. A, a mi to jako napadá, že bych teďka to tady mohl ukončit a pak vlastně navážu s tím videem. Uh, doufám, že vám to asi nebude vadit, když tady vpravo, ne, jo, vpravo nahoře bude uh, nápis Kinema Master. Jestli vám to bude vadit, tak jako. Tak řekněte, no, ale mě fakt nenapadá, že na jiný. Ne, tak ten uh, show, video show, to se stříhá dobře, ale prostě přes Vitrim? Uh, ne, ne. And, Androvit Androvit se stříhá prostě nejlépe. Tam se mi stříhá nejlépe a edituje si mi zase dobře v Kinemasteru. takže asi tak. Takže teďka tady uh, dám, uh, ukončím, ukončím nahrávání vlastně a pak to nahraju ještě jednou, ale timelapse, jak tady to všechno skopu a hlavně jak skopu tam tu horu, takže se na to těším, takže jo. Takže se uvidíme u timelapsu.